Actually, he's on your video. Play banal. Third person. Halo to... Okej. Okay. Kde jsem jako? Čus. Chcete ale... Napravo. Okej, okay, ajď. Ne, sáhni. Oh my god, tak to bylo nejvíc free, jsem dead. Mám se tak dobré. Hej, ty mi se jo, nebo za mě na to. Zase buba, takže tady zas. Au! Všichni spas. Měl ten John si spas, nebo ne? Tak to zapnout úplně. Neměl. Dáme dua. Vy tam máte dua. Já taky ne. Nejdej půl. Pičák hrajou, já potřebuji zabít. Jak šerek posranej. Posranej kriplos. Já jsem koukal na jak vycvičit draka, dneska si dám dvojku. Jo. Nevím, no. Kamo? Máme v kasi první, co to bude. Kaskar, mora. Papa! Co? Tohle je brokovnice? Ok, dobrý. Takže já... Ok, ok. Takže já od něj jsem 200 metrů? Ok, ok. Ok, ok. Takže tohle je brokovnice, jo. A od něho doslova jsou 20 metrů a tohle dostanu brokovnicí, ok, ok. Za mě kopnou spíš biga. Ať nemá healet ta kunda. Nik za to, každopádně sorry, fakt nahrozníkem, sorry. Nevím, jako to reálně bylo ranč, kamo. SMGčko dám menší damage na takový ranč. Tady ten píčus nade mnou s tím, ne? A už není nade mnou. Nějaký mitro vanobí, ne? Už je každý hovala tady s tou sračkou. Joker nějaký pojebanej. A tady máš ty konda. Pojď, ne? Pojď ti! Jako chytím vybě. Kamu, kolik je to? Ok, nevím, kolik je tady lidí. To je můj cíl, tohle je můj cíl. Get the fuck out! Slabý kokot. GG. Ještě jeden tady, here.
Velká dní si myslí, že mi dá, že dá šempa. Nevím, máme to jedno. Rakety? Ulala, tak to byla tvoje největší chyba. Ježiši Maria! Ten někdo nemá makro, ajaj! Insane play. Ty piče, jaký reakce, ty kokot. Hej? On se prostě tak rek dožíli a utíká. Děláš ty, kamo? Aha. Ani do zóny, ty vole. Ježiš, tak to je cringe. Tryhardy arény, tak to je extrém. Skrze, zvolně. Dobrý. Chill. Nakrankuj. Co dě... Ty piče, tady se... jak to hraju? Mně přijde, že já nevím. Tady o něco hrajem? Jakoby o co hrajem v téhle aréně, já jsem to asi nějak nepostřehnul. No tak, ty jdeš. Zlatej skar. No tak, někdo určitě půjde do zóny bez stavění. A tam. No tak. Ne, není, není to broken, není, není. Ještě to mě tak baví, tak broken ten scar, holy fuck. Skoro krklej zase. Co to je, vole? Co tady... Co tady hopsáš, vole? Reload, reload! Oh yeah! No way, big Phoenix. Big grinder. Nik zasta. Čus. Teďka dávám životníku. Životka. Jeez, boys! Nikaj nech se zás dít. Inside.